lagunka, kterou jsem vám slibovala. To je to strašně hezký. Já nevím, proč ten blázen tam skáče do těch vln. Nepojďte se, to je krásný. Tady se můžete v klidu koupat, neohrožují žádné vlny, je to tady čistý. Jo, tady se mi líbí. Tady jsou rybičky, barevné rybičky, ty jsou krásné. Tak, já se půjdu vykoupat sem. Takže zatím na skle. Je to tady super. A my jsme super.